Vy jste, ale vy nejste prostě kluci, který si řekli, že budeme hrát, už jste někde hráli, ne? Nebo někdo má nějaké zkušenosti? Tak kluci hráli dřív, že jsme začínali ještě vlastně v kapele s tom, co jsme hráli. Jasně. Ne, to jsme hráli asi rok, to jsme hráli asi rok a půl v kapele s tom. A jsme vlastně já jsem prostě pár koncertů. Já jsem prostě CDčku udělal a odehrali jsme pár koncertů. A pak to začalo nějak stagnovat prostě to hraní a přestalo se jako koncertovat a začali jsme jít prostě trošku jiným směrem. Tak co ten, když už jsme u těch holek, tak co ten sex? Jak je to vlastně s tím sexem s faninkama? To vím to až po sobě, já mám nejradši to nic. Ještě mladej, staženej. No co, je to prostě takový, že když že vás holky potkají na ulici a řeknou, hele, ty seš ten, tenhle ten, a já ti dala hlas, prostě pojď a vyprávěj se s ním. Co? Ty Wendy jsou barky, no to je. My jsme měli odpovídat Wendy, no. My jsme jako slyšení zadaní, no. A jak to je? Tak já nevím, ale my jsme dostali žádnou svaně, tak takhle. To jo, ty ve. Ty dojčata, vole. Takže jako, to jako bylo heslo, jako, že jako, ještě jako tam může být ta premiéra, jako, že jako, čím víc holek se může snažit o ně, je to chytrý, jo. Jak tak, jak se na to těšíte na ten rok přesně? No, jako určitě, jako, že to bude super, no. Určitě jako maličky připravíme prostě nějakou show, prostě připravíme, aby to nejenom po hudební stránce, aby to nebylo jenom po hudební stránce prostě dobrý, ale i prostě po stránce takový, aby to bavilo prostě ty lidi. Aby jsme dokázali povolit na tom pohodu ty lidi. Jako fakt jenom nestát a odehrát si svoje a jít potom domů. Myslím si, že to není jenom prostě hrát na pohodu jenom to, aby jsem odehrál perfektně, tak to ty lidi nepobaví, jako myslet ty nějaký věci navíc. A tak chybí to budu. No, já si myslím, že tam je jako na to expert někdo jiný vždycky, jo, ale že tam jde o to, že prostě nejdřív, co jsem udělal asi teda osobně, tak jsem popsal tak kluku ICQ jako fakt známý, s kterým jsem v kontaktu. No, proto tak, jsem tak, to zmínil. No, ale to bylo jako, že to jsou třeba sestřenka, bratránek a tedy a řeknu, hele, když budeš štít, tak budu ty lidi uchodili klidně na pasu, prostě ví, co hrajem a tady to. A, ale jakože oni, já nevím, tohle jsem říkal Fentovi Martin Schiller, který jako v té kultuře dělá, snad tam má tak nějakou kapelu, myslím, že teda panu, že jsem to informovaný. Tak jako, že jsme jako ty motorový myši nebo co? Ne, on říkal, jako, hele, to je ta kapela s těma automatickýma robotama na hlasování. No, ale jako, dneska nemají lidi od 12 do 70 let internet zpěšitečně, či jsou teda ten, to je jenom na nich, jako, já si myslím. To je fakt jako oznámení. Ale my jsme jo, to vůbec nevyhladili, tuhle kapelu, kamarádi jsou dobrý, hrajou, no tak jako podívej se na ně, jestli chceš, zahlasuj si. Jako pro mě jsou lidi, kteří tady to řeknou, že prostě to, že jakože to někdo žene nějakýma těma robotama, tak jsou prostě u mě pokryci, protože no jako je to tak, jako jo, protože ale jako víš jako, co, nám je to jedno. My jako, prostě, když to vyhráme, budeme moc rádi, když to vyhráme. Zmedializovat se. A kdo říká, že prostě muzika není komerční, tak je hloupej, protože je, bohužel. Ač můžeš prostě říkat, jestli je komerční nebo není komerční, komerční znamená zmedializovaný. No takhle, jsme prostě bychom do toho chtěli třeba jednou jako v nejlepších případech dát něco jiného, ne, jakože ty třeba Petr Janda a ten prostě tady před 60 lety ovlivnil hudební scénu a ještě jako furt žije a furt, to je jedno, já jsem ho trošku přestaršil, ale ještě furt žije a furt to ovlivňuje, že jo, nějaký X-faktory a superstary a všechno ty lidi a ovlivňuje tu scénu na dalších 60 let, protože ty lidi tady zase jako nemůžou, že jo, a ty slavíky budou vyhrávat. To je prostě největší bolest. Ať už se na ty peníze, to, no. Prostě nahrát nějakou kvalitní nahrávku, stojí fakt hodně moc peněz, jako to si každý může dohledat sám nebo takhle. A benzín, že? A tak právě. To ti většinou... Když jdete českýma dráhama, třeba to vyjde levněji. No, nevíde to levněji. To by se chtěli peníze za to, už nějaký když jedou jenom dva lidi, tak to nevíde levněji. Už je to levnější tím autem. No právě jako, a i tak to není. Ono hodně lidí si řekne právě, když má člověk nějakou nahrávku těch kapel, jako jsme my, tak tady je prostě do 10 tisíce. Možná i 10 tisíce. To bylo mrtvo. Sranda je to. Těch kapel bylo stejně furt, ale to se rozkoušelo. Že oni udělali hrozný postup, ne? Že oni vlastně, oni, když to řeknu v původu, tak oni vlastně chodili na naše koncerty z začátku. K nám do zkušebny a byli to takový nejtvrdší fanoušci, prostě tvrdý jádro a tak.
A pak vlastně si řekl, co kdybych si jako napsal Ježíškovi o kytaru nebo tak, a pak se něco naučil, Vendis naučil něco toho bubeníka na bicí a tak. Obrazně řečeno. A funguje to docela jen to dobře, ale jako nevím, jestli to je úplně náš styl, je to asi nejpodobnější, co tady je. A chtěl jsem říct to, že než my jsme začali hrát, tak prostě já jsem to vnímal v té kraní tak, že je tady hodně hiphopu, proti kterému nic nemám, ale je tady hodně kvalitní, si myslím. A je tady hodně takový jakože metal tady to. Jo, a taky ty tvrdší odnože prostě roku. A my jsme prostě si říkali, že se nám líbí prostě rychlej melodický rock, prostě punk rock punk a tady to. A jako nemáme nic prostě do vypočení do ního stylu, my prostě nevymýšlíme věci, že bychom řekli, to není dost punk rock, to hra nebude. No, prostě my si řekneme, jo, to má dobrý nápad, to nám něco dává, i když to hrajeme, že nás to baví, je tak. A prostě tak to hrajeme. Pálený klítek. Chvastu a hodně kostí v krku. Ne, bez jednosti. Hlavně, abychom byli zdraví a měli se rádi. Jo, to je přesně ono. Hlavně, aby se nedáli... Tady v kraní pořádný, aby se ty lidi nebáli a chodili na koncíky. Přesně tak, no. Jako zase si myslím, že tady ta scéna není tak veliká, ale vyjde se na ní dost lidí, jo. Takže prostě ty lidi, kteří sedí doma v pátek večer nebo v sobotu večer u televize, tak jako jestli pustí Novu nebo ČT, jednačí mě tam nějaký tákoviny, tak určitě by mohli prostě někam na koncert, kde prostě poznají plno nových lidí. Prostě pobavej se, jo. Prostě to nejlepší. Se kýží, kdybych se nechal, mělo mi to bez těch kýží, to zase mi balá.